Ahoj, tohle jsme my, Kristýna a Filip, kteří se svojí Javou vydali na cestu napříč Jižní Amerikou. Do 4000 And, kde byla zima, ale i hezky, na solnou pláň Salar de Uyuni v Bolívii, následně do nekonečných Pam v Argentíně, kde buď prudě fouká, nebo jsou 50stupňová vedra, a nakonec jsme si střihli i poušť Atacama. Pro tuhle cestu jsme zvolili motooblečení od MBV, které jsme měli možnost vyzkoušet v mnoha klimatických podmínkách a trávili v něm většinu času. Týna měla kalhoty Evelyn a bundu Verana. Já zvolil bundu Buddy s kalhotami Beret a oba rukavice Road Warrior. S oblečením jsme byli hodně spokojeni. Při teplotách kolem nuly jsme ocenili termovložky, které nám poskytly dostatečný tepelný komfort a nepromokavé vložky nepropustily při krutém dešti ani kapku. Na druhou stranu Týna postrádala větší množství větrání, které na mém oblečení nechybělo, a mockrát mi zpříjemnilo jízdu v 50 stupních. Já bych vytkl zip na vnitřní náprsní kapse, kam jsem se jednou rukou a bez takřka úplného rozepnutí neměl šanci dostat. Měli jsme možnost v oblečení i párkrát spadnout a k protektorům i pevnosti oblečení nemáme výtky. Celkově bychom tedy po 26 000 kilometrech v pohodlí od MBV oblečení tuto značku doporučili.